nebo takhle u druhého videa na kanál Gaming Brothers a dneska si ukážeme, jak postavit stáje. Tady jsem si připravil už rozměry, je to 10 bloků takhle a 10 bloků takhle, takže 10 x 10, nic složitého. Takže jako první si uděláme 1, 4, takhle 3 bloky do výšky. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A 1, 2, 3. Jakmile toto máme, vezmeme si oak wood a položíme ho takhle na ležato. Takhle ho položíme jednou, po druhé, takhle, a teď si musíme povyskočit. Aha, špatně. Povyskočit, tak. Sakryš, tak. Takhle to obestavíme úplně celé, tak. Počkejte, vydržte. Tak. Vydržte, musel jsem to malinko resetovat. Sakra, už to štve. Tak. Máme to takhle obehnané. Vydržte, dám menší strych, za chvíli se uvidíme. Čau. No lidi, jsem zpět. Po menší pauze, protože mi to tady trochu blblo. Takže teď to musíme takhle celý dát tuto vrstvu toho cobblestoneu. Hop. Hop. Tak. A jakmile máme tohle, tak se stačí udělat. Pardon, mě to úplně chodí samo. Co s tím je zas? Nedržte, kontrol. Takhle si dáme dopředu cobblestone. Jako cestičku. Tak a teď to je vždycky po dvou. 1, 2, sem. 1, 2, sem. Sem a sem. Ano, dobrý. Tak a teď to uděláte následovně. Tady vykopete takhle díru a vezmete si tady cobblestone slaby. Takhle to do toho dáte a vykopete, aby ale už, ale. Omlouvám se, ale mě to blbne nějak, nevím proč. Ale už, sakra. Tak vydržte, menší střih. Když to máme, nahradíme tyto bloky za cobblestone. Pane bože. Tak. Teď si vezmeme fence a tady to musíme ještě o jedno vždycky zvednout vlevo. Pardon, ale já nevím, co s tím je. Prostě blbne mi to nějak. Pardon, ale. Super. Ale já nechci, aby mi to skákalo samo, jakože nebo chodilo.
Tak a dáme tam takhle fence. Tak a teď už stačí udělat jenom střechu. Střecha je čistě na vás. Stačí udělat jenom takhle. Tak. Tak a máme stále hotové. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám video ještě víc líbilo, nezapomeňte dát koment. Odebírejte, sdílejte a zatím čau čau.